Památná chvíle, vysvětlo slunce. Kláček stále nejezdí. Asi během dneška nebude jezdit. Zítra se uvidí. Mám si zavolat na info. Jo, jde to líp, to vypadá. Sice žádná sláva, ale pořád přijde, že se bořím, tak jako o půlku míň. No, nemám to vlastně vůbec daleko. A myslím si, že mezi stromama v lese. Tamhle. Takže tam to vlastně nebude. Jo, že by to mělo jít jako líp, ale udělalo se hezky, tak aspoň něco. Tím pro dnešek bych to viděl jako velký úspěch, když se prostě dostanu tý sužecký kapli, která je možná 2 kiláky od toho stožce. No ale není to vůbec žádný potřebný místo, myslím si, že je to tady prostě jako jedna věc, kterou musíte navštívit, když tady ve stožce jste, když jste tady v této oblasti, stožecká kaple. Ještě teda příznačně dneska neděle. Takže tady za mostkem doprava po pěšině. To lemovaný stromama. Není to první zóna, takže by se měl dát jako jít. Zkouším tu hlavní cestičku obejít lesem, protože ona vlastně tak nějak za nic moc nestála ani jako ve sněhu, že tam je jaký potok nebo co to je, prostě je dost rozbahněná. A ono vlastně i mezi těma stromama je méně sněhu než na těch cestách, protože ten vítr prostě navane, navěje na ty a ty prázdné místa mezi těma stromama jsou většinou cesty. Památná chvíle, vysvětlo slunce. Jako je to docela umorný takhle šlapat v tom hlubokém sněhu. Jako asi jsem i trošku předsadil své možnosti, jako dojdu tam, ale jako není to vůbec komfortní a já nevím, 100 metrů budu prostě asi 20 minut třeba. Někdy to je líp, někdy to je hůř. No, ještě mám před sebou asi kilák.
pěkná hradba smrků. To je zajímavý celé tohleto. Koukám, že to tady proletí. Takže se možná doprve nemusel se brodit tím sněhem. No, už to asi nedám. A za druhý si teda ještě rozmyslím, jakou cestou půjdu zpátky. Protože si možná bych to chtěl využít. To je tu nádhernou cestu. Kde potom to své pitíčko? Dneska je to tohle sencha, japonský to čaj. Posuním se na tenhle ten závěrečný výstup. Jako popravdě to jsem přemýšlel, že to vzdám, protože to je fakt jako náročný. No už to asi nebudu opakovat, ale opravdu, jako kdybych vám to neslíbil, že vám ukážu Stožeckou kapli, tak bych si na to vykašlal. Tak, začnu. Jak by tady šel? Zajímalo by mě, jestli to bylo dneska. Spíš mi to přijde asi včera. Je to vlastně žení. Trochu. Ale to kruhy paměť stromů. Ve starém lese často prožíváme pocit úcty i bázně jako před veledíly lidských rukou, čili společnosti starších, moudrých lidí. Porost pod Stořeckou skálou. Vystřelil historie lesa. Na Šumavě ve skupině Stožce se dosud zachovalo několik zbytků přirozených lesů. Od roku 1991 je součástí 13 hektarů velké první zóny Národního parku Šumava. A kdyby tady byly dvě kaple, tak tý druhý bych nešel. To už ne, už to pro mě nemohli chtít. Tak ještě trošku sněhu za krak. Já se tím musel tě těma stromama. Tam to jde. U lesního pramene pod Stožeckou skálou býval původně jen obrázek Panny Marie zavěšený na stromě. Podle pověsti právě sem zavedli vidiny ze sna kováře Jakoba Klausara z Volar, který byl již 3 roky slepý. Díky modlitbám a zdejšímu pramení léčivé vody se mu vrátil zrak. Jako poděkování postavil Jakub Klauser v roce 1791 první dřevěnou kapličku. Umístil do ní i zázračný mariánský obraz. Tak se s vámi rozloučím. Já teda půjdu zpátky do Stožce přes České žleby. Myslím si, že to bude protažený až tam do žlebů a pak zase zpátky po silnici. Ta určitě protažená je. Je to 6,5 kiláku a je to 3x delší, než bych si to zkracoval, ale už se fakt nechci brodit sněhem. No a kapli jste viděli, jo? Za mě tady nejhezčí věc na Šumavě, co jsem jako viděl, když počítám kombinaci vlastně
lidského díla a přírody. Jak přírodních scenérií je tady jakoby spousta pěkných. No, zítra už jedu domů. Dneska ještě vlak nejezdí. Jsem zvědavý, jestli zítra pojede vlak. Když nepojede, tak asi budu muset řešit, jak se dostat. A asi teda takový předběžný plán, že bych šel pěšky do Volar a z Volar už by ty vlaky měly jezdit, nebo spíš teda náhradní autobusová doprava, protože oni ani předtím vlaky do Volar nejezdili kvůli výluce. No, Volary jsou tady jako nejbližší takový větší město a tam to by měly jezdit třeba i autobusy, myslím přes Prachatice. No, pobyt na Šumavě zase takový překvapující. Vlastně všechny mý plány šly do koše a každý ten výlet byl prostě jiný, než jsem plánoval. Byl unikátní a ten sníh tady prostě je, no. Tak jo, snad si to užili se mnou. Díky za shlídnutí a těším se u dalšího videa. Mějte se, ahoj. Na vlak nikdo nečeká. Tady už na vlak nikdo nečeká. Tak, je napětí. Ej, tak to vypadá, že pojede. Uf. No tak vlak určitě nepřijel. Je 9:40. A myslím si teda, že už nepřijede, že prostě skončil v Černém kříži, že vůbec nezajížděl do Nového údolí a pak se nevracel, jo. Na Infolince mi řekli prostě, že jede odsáď, ale... Takže teďka co? Teďka... Jestli mi se to teda opravdu jezdí z toho Černého kříže, případně můžu je tady tím následujícím vlakem zkusit teda jiný směr, ale... Tam jako nevím, jestli je to úplně taky projetý. No a nebo si popojí do toho Černého kříže. Takže lepší nějaký vlak než žádný na Nový údolí. Pak jako ve vlaku je teplo, no, a hlavně se s tím člověkem, co to tady řídí, domluvím, že jo. Tak on snad jako ví, kam jede. Ten vlak asi jel v Černém kříže? No. Teďka všechny nezajíždí. Kvůli kalamitě, podle první vlastně. Víte, když se budeme zase křížovat v kříži. Takže buď těch slávat do kříže. No, tak ať nemrznete do kříže a pak si přistoupí na ten samej. No, pojede zase seba pak tam. Jo. Takže první vlak, co jsem přijel, vlastně vůbec. A teďka jede zpátky. Než abych spolíhal na to, že sem přijede nějaký další vlak, což ale je to hrozně lákavý, protože podívejte se na to. Tak s pánem pojedu zpátky, asi v Černém kříži, potom počkám na vlak do Českých Budějovic. No, tak bude to cesta kolem světa, budu čekat asi v Černém kříži nějakou hoďku. Ale jistota, jistota. A jdu teda do Černého kříže. Tady asi musel být hodně slušný mráz, teda tohleto. To je jo, to je mazec. No, přijížím už do Horní Planý, snad už to bude v pohodě. V Českých Budějovicích pojedu do Prahy,
tam by ta trasa měla být průjezdná. No ale viděli jste sami, že někdy se z Šumavy není úplně jednoduchý dostat. Tak jo, těším se do dalšího videa, mějte se.